Ahoj Pájíne, bohužel v pátek nemůžu dorazit na tvoji narozeninovou oslavu a proto ti aspoň takhle z Londýna posílám všechno nejlepší k tvým padesátinám a do budoucna přeju hodně šachových i trenérských úspěchů. Nebudu vyjmenovávat všechno, co jsi udělal pro mě nebo pro oddíl. Je toho hodně za co děkovat. Oslava padesátin není žádná maličkost a nelze to brát na lehkou váhu. Takže pamatuj na starý dobrý časy, kdy jsi ještě chodil do non-stopů, pořádně to oslav, dej se hodně panáků a nevynechej non-stop. Všechno nejlepší k 50 rádiu z Prasoprt. Čau. Všechno nejlepší. Poděkuji Pavlovi, že tě naučil hrát šachy. Díky, že naučil hrát šachy. Hraju je fakt jak kokot, tak se ukázal. Všechno nejlepší, Pájíne. Díky, Pavle, za to, že jsi nás naučil pít pivo. S tím jde všechno líp. Ahoj, Pavle. Chtěl bych ti popřát k významnému životnímu jubileu 50 let všechno nejlepší. A do dalších desítek let hlavně hodně zdraví. Stabilní nebo rostoucí elo. A hodně dalších úchvatných trenérských úspěchů a úspěchů individuálních i při hře družstev. Doufám, že se někdy taky uvidíme a popovídáme si osobně. Všechno nejlepší. 1, 2, 3, 4, 5. Pájíne, přeji hodně štěstí a hodně úspěchů, hodně lásky a hodně zdraví. To je druhé padesátky. Co tě teďko čeká? Ahoj Pájíne, bych se chtěl přidat k ostatním a tady z Cambridge ti popřát všechno nejlepší k tvým 50. narozeninám. Přeju hodně štěstí, zdraví. Chtěl bych ti říct, že si všichni hrozně vážíme všechny práce, kterou jsi za to léta udělal pro oddíl a pro nás, který jsme tam chodili. Doufám, že tě to bavilo, že tě to dál baví a že tě to bude bavit i nadále. Zároveň bych ti chtěl představit šachový program, který jsem tady píšu jako svou disertaci u příležitosti tvojích 50. narozenin, Kopta 50.0. Zatím myslím, že bys ho asi trošku porazil, jelikož umí jenom náhodný tahy. Nicméně doufám, že to zlepšíme a vyzývám tě na zápas, na žalí. Kopta 50.0 versus druhý Kopta 50.0. Všechno nejlepší a užij si to. Díky za to, že jsi nás naučil hrát šachy, protože díky tomu jsme teď tam, kde jsme. Díky moc. Šachy stojí za hovno.